Pojď. Pojď. Drž. A když to dál nejde, tak klidně konč, ale pojď, makej. Ališta. Tam, no. Jsem mokrý. Teď ten levej roh bere líp, jo. Teď nevím, jestli tam najdeš něco suchýho. No. I ten výlez si tam dal. Tam a dolů. Nahoru. Jak se to obchází? Tam se to dá. Jo, Jakoby levem. To nepolezu asi to. Tak jo, za sucha už to je o ničem, to je jasný, no. Za mokré je to ještě furt dobrý, jo? Tak mám ještě jet, Vítko, jdeš nahoru? Tak já to dolezu. Tak vale opatrně. Aladín! Máš tam modrý nebe krásně. Dělej, zamávej do kamery. Ahoj, babí. Konec, vole.